V brzkých ranních hodinách se na břehu Bouslavického rybníku sešli všichni milovníci rybaření. Jsou to už tradiční rybařské závody, které pořádá náš spolek. Využít této příležitosti mohli všichni bez rozdílu zkušeností či věku. Dvoje závody máme za rok. Jednou máme členské, to je jenom pro svoje členy, za práci dobře odvedenou. A pak máme pro široké obecenstvo, rybaři, kteří třeba ani povolenku nemají, tady si zakoupí povolenku a můžou si u nás zachytat. Každý úlovek pak byl posuzován jednotlivě dle různých parametrů. Každá ryba jde do soutěže. Jestli je 7 cm velká nebo 70 cm jde do soutěže. Ta se po změření se dává zpátky do vody. Účastníci však neodešli s prázdnou a mohli si zpříjemnit nedělní oběd dobrou rybkou. Rybař si ponechá pouze jedného kapra ve velikosti 40 cm. Ten na to má nárok, toho si může odnést domů. Organizátoři si pochvalovali zájem ze strany rybářů, ale i široké veřejnosti, k čemuž jistě dopomohlo také krásné počasí, které o víkendu panovalo. Chodí tu tak 130 až 150 závodníků. Jak ryba bere, tak je úplná pohádka. Dneska jsem přijel zrelaxovat, po 8 letech asi nikde nehraju, takže pěkná neděle, úplně fantastická. Mi se moc nedaří, já dneska dělám podběráka. O tu atrakci a o tu srandu. A že se tady slezeme s klukama zas jednou po nějaké dlouhé době a to rybaření je takový relax. Loví se všechno, hlín, ámur, tolstobík, kapři samozřejmě. Máme rybu i v kolo štěstí. Počasí nám vyšlo. Ono, i když prší, rybař se vody nebojí. Rybař přijde, i když prší. Ale jsme rádi, že je pěkné počasí, aby přišli tež obyvatelé tady od nás dědiny, nejenom rybaři. Že? A rybaři jsou celkem spokojení, když ryba bere, když je studené pivo a když jsou teplé párky. Bez podpory sponzorů by se tato akce neobešla. Hodně práce je kolem toho, ale ono v podstatě, ti členové vědí, co jich čeká. Ale my bychom se neobešli bez sponzorů. My máme dobré sponzory v tým Canis Prosper, manžele Hruškovi, ti nám věnují pravidelně krásné poháry, první, druhé, třetí místo. Pak máme obecní úřad, ti nám věnují ceny jak do tombole, tak do velké soutěže. A pak máme ještě nového sponzora a to je pan Jakub Cigan, který si otevřel novou rybářskou prodejnu v Dolním Benešově a ten nám tady zasobuje tež jako sponzorský dar. A tím bychom chtěli všem sponzorům i členům i rybářům nakonec všem poděkovat, že na Bouslavice nezapomněli. Z Bouslavic Markéta Plačková. Thank you.